Počkej, nejsem dobře. Nejsem dobře. Jmenuji ti trenky jako. Počkej, musím takový trenky. To jsou blondýnky. No hraje. Jsi mrtvý, jo? Tak znovu. Dobré, kdo je zasažen, padá k zemi, jo? Jo. Počkej, hej. Nemám nohu. Jedem. Už nezadu, jo? Teď jako včera se opět bojím, že bude pršet. Já jsem byl souboj, aby to byl, že paní na kolena. Já to musím stylově epicky ukončit, počkej, jsi mrtvý skoro. Počkej, tady, tak? Pozor, ne, ať to zabodnu. Tatada! Pane!